tolik jsem si přála být někde s tebou, že jsem se smířila i s tím, že s náma pojede i tenhle odporný blbec Standa. I tenhle obtlustlý, obrovský, chechtavej, chlastavej, rozměklej blbec byla Standa. Byla jsem tím odporným slizkým zoufalcem Standou, sice trochu rozhozená. Hlavně jsem s tebou chtěla jít a tak jsem vydajila. Ale nejdřív se koukneme na ten obraz, jako co tam všechno je na tom obraze. Přesně 42 zubů. Futuristická jízda na starým rezavým vejfuku. Od ledna v divadle Kámen.